Ahoj, já jsem Seba a asi se ptáte, proč jsem rok nenatočil video. Na tuhle otázku a další vám dneska odpovím. Takže proč rok nebyly videa? Jde o to, že vlastně jsem neměl nápady na nějaký nový content a prakticky jsem ani neměl náladu něco tvořit. A když člověk fakt jako nemá náladu, tak potom se těžko dělají nějaký videa, které by mohly pobavit nějaký lidi. A já nechtěl vlastně mít nějaký depresivní videa s nějakou depresivní tématikou. O to vlastně můj content nikdy nebyl. Vy víte, že jsem vždycky tvořil takové ty šílené videa s těma ponožkama, ale potom jednoduše mi došly nápady k tomu vlastně jsem vlastně neměl ani náladu nic tvořit, takže to je ten důvod. Jestli jste viděli vlastně poslední video, tak tam jsem říkal, že končím. No a to jsem vám trochu lhal. Končím momentálně s jménem a přezdívkou prostě Seba. A moje nové jméno bude, nebo spíš přezdívka, bude Recenzetech. A jestli jste si všimli, momentálně už mám i novou grafiku na svém YouTube kanále. A z jména si můžete odvodit, že budu dělat recenze. Takže nekončím, jenom začínám novou kapitolu. Tak těšit se můžete na převážně recenze, a to elektroniky, filmů a různých her. Sem tam bude nějaký stream, anebo třeba i nějaký gameplay, ale to vlastně uvidím. To je pro dnešek vlastně vše z toho videa. Já vám děkuji, že jste ho sem dokoukali a 20. září se můžete těšit na první recenzi. Neřeknu vám čeho, na to si budete muset počkat. Děkuju, zatím ahoj.